si říká, že tě zatratí. Co ty si o sobě myslíš, děvko? Příběh Lidic zasáhl celý svět. Dělej, jdi za ní. Slečny. Málo kdo ale ví, co stálo na jeho počátku. Co je to za bytový nápad? Ale tajnička má něco na sebe. Pojď. Jestli nesmrkneš, tak tě vážně zabiju. A co jsou zač? Tak pomíš holky. Skončil ve vězi. Tomu zachránil život. Já vám tohle předat. Ani nevíte, jak jste nám pomohla. Provedl hloupost. Vstavuje tu sama. S nedozírnými následky. Čím bylo patrný, Karle? Tohle je divná ryba. Jsem jí měl narcat jenom ženu a dítě, aby si připadal hrdinsky pravdomluvný a ona aby si mohla připadat jako pitomá nána, která na nich naře háčele. Lidice. Tohle se musí zničit. Normální šílenec. Vy to vyčeníte a čumíte. Všechno. Zabíjenci, dáte vrsi. Zabíjenci, dáte vrsi. Šmagor, šíma. Si myslíte, že znáte příběh Lidic? Historický velkofilm Lidice. Ve vašem kině od 9. června.